Dobrý večer, dámy a pánové. Vítejte v knihovně Václava Havla a na Havel Channel. Dnešním dnem se z této knihovny rozlehne echo, které dosáhne až na hranice Prahy díky zvučnému baritonu Mirka Topolánka a prostřednictvím digitálního vesmíru až na samotné hranice vesmíru. Je to začátek společného projektu knihovny Václava Havla a časopisu Echo, jeho šéfredaktora Dalibora Balšínka. Zde srdečně vítám a doufejme, že to je začátek dlouhých a obsáhlých a podnětných debat. Dobrý večer, děkujeme knihovně Václava Havla a Michalu Žantovskému za to, že našel odvahu spojit se s Echem, který zastává trochu nepříliš moderní názory v této době. A my slibujeme, že bude slyšet sopránek, tady kolegyně Zlámalové také. A především slibujeme to, že ta debata bude živá, protože my jsme generace 90. let a my se diskuze nebojíme a myslím si, že vždycky mají dostávat prostor lidé protichůdných názorů. A jeden z motivů, pokud se dobře vybavu, bylo to tohoto salonu v knihovně Václava Havla, aby se rozbíjely trochu sociální bubliny, aby na jedné straně vedle toho respektu tady zazníval i hlas z Echa. Přesně tak a doufáme, že to tak bude a že v budoucnosti možná zde zazní i další hlasy. A my jsme tomu rádi, protože je to něco, co skutečně souvisí niterně s Václavem Havlem a s tím, jak přistupoval ke společnosti, k výměně názorů, k toleranci, k dialogu, který byl jeho základním dorozumívacím prostředkem. Filozof Ladislav Hejdánek o něm napsal esej, která se jmenuje Havel je uhlík. A tím myslel chemický prvek, který se je schopen vázat se všemi ostatními prvky tabulky prvků a vytvářet s nima nejrůznější zajímavé a podnětné sloučeniny a takovou sloučeninu bychom s Daliborem rádi. A my doufáme, že vás nesklameme tedy. Takže Lenka Zlámalová představí naše hosty, já to dělat nebudu a položí otázku, kde jsou lídři? No, nějaký by se tady možná našli. Díky. Tak děkujeme. Tak, dámy a pánové, hezký večer. Vážíme si, že jste přišli. Doufáme, že vás to bude bavit. My jsme dlouho přemýšleli, čím tu sérii vlastně v takovéhle době, krátce před volbami, odstartovat. A já si vždycky říkám, že když chci dělat nějakou debatu nebo psát nějaký text, tak otázka, na kterou mě zajímá odpověď, bude zpravidla zajímat i čtenáře nebo posluchače. Takže to, co mi dlouhodobě vrtalo hlavou, když sleduju celý ten politický běh těch posledních měsíců, tak působí takovým neúplně výrazným dojmem a neustále mě napadala otázka, kde jsou lídři. Takže jsem si říkala, že v době, kdy dnes ve všech studiích a debatách a na sociálních sítích se jako jak apoštolové se točí ty předsedové politických stran, takže my to chceme udělat trošku jinak, chceme to vzít okolo a pobavit se o tom, kde jsou vlastně dneska lídři, jakou roli hraje v té politice leadership, osobnosti, které určují nějaký směr. Jestli se posouváme do doby, kdy víc než, protože ta společnost se mění, na jedné straně se zavírá do sociálních bublin, na druhé straně se různě přeskupují subkultury, mikrospolečnosti v ní. Najednou už není jeden diskuzní prostor, kde by se všichni potkávali, ale není čistá pravice, není čistá levice, má to spoustu různých podob, spoustu různých vazeb. Tak jsem se rozhodla, že tohle téma by nás všechny mohlo bavit. A pak jsem přemýšlela, kdo by byl ten, kdo by o těchto věcech byl schopný
zajímavě, provokativně, inspirativně mluvit. A z toho dlouhého přemýšlení mě vyšli pánové, kteří tady s námi dneska sedí. Já začnu úplně začnu z levé strany. Vedle mě sedí Jakub Horák. Jakub je politický marketér, jak se dneska říká. Je to člověk, který dostal Piráty z Nymandu do sněmovny, autor jedné z nejúspěšnějších politických kampaní posledních let. A zároveň je to autor neúspěšné kandidatury Mirka Topolánka na Pražský hrad, takže já bych ho s tím nespojoval. K tomu se dostaneme, takže Jakub není jednoduchá plastická osobnost a spoustu toho ví. Je to zároveň provozovatel zajímavého klubu tady na Starém městě. Vedle Jakuba sedí Josef Šlerka. Josef Šlerka je takovým synonymem znalce sociálních sítí. Zakladatel Social Bakers, já vždycky, když píšu... Nejsem zakladatel Social Bakers, to nevadí. Ne. Pracoval v Social Bakers, omlouvám se za tohle, Josef to když tak upřesní. Pak působil ve Fondu nezávislé žurnalistiky, dneska se znovu vrátil k tomu, co je podstatné, k analýzám sociálních sítí, kde pozoruje, co vlastně lidé oceňují na těch politicích, kteří lídři přitahují koho, a tenhle do toho nám tady dá. A úplně na konci sedí Mirek Topolánek, nejúspěšnější politik, pokud jde o to, kolik kdo byl schopný získat v historii České republiky jako zisk jedné jediné politické strany. Mirek Topolánek měl v roce 2006 36%, jestli se nepletu. Necelých. Jak sám říká, chyběly 3 týdny, aby ho Jiří Paroubek porazil. V každém případě to byla kampaň, která byla skutečně o lídrech v tehdy. Jako o tom nebylo pochyb, jako jestli to vnímáme v dobrém nebo zlém, to už je jako věc další. A myslím, že pánové mají spoustu zajímavých věcí, co k tomu říct. A já bych každého z nich poprosila na ty naše základní otázky, kde jsou lídři a jak důležití jsou lídři v politice, o krátký úvod. Začneme od Mirka Topolánka, když jsem představování jela z téhle strany. Poprosím rychle, stručně, úderně, aby jsme to pak byli schopni rozpitovat v nějaké další debatě. Tak já vás všechny zdravím, jsem rád, že jste přišli. Chtěl bych poděkovat konkurenčnímu serveru Echo, že mě v posledních dnech a týdnech tak vytěžuje. Kde jsou lídři? Kam pak se nám ti čerchmanti schovali? Neschovali se děti, umřeli. A na to bych navázal takovým parafrázovaným vtipem, sebestředným lehce. Churchill už je mrtvý. Reagan už je po smrti. I Thatcherová už zemřela. A já se dneska taky necítím nějak na dvakrát. Tím jsem chtěl trochu to odlehčit, ale přece jenom do úvodu spíš budu klást otázky, abychom se měli o čem bavit. Vždycky se v teorii mluví o tom, že ten lídr má mít 4 základní hodnoty nebo 4 základní vlastnosti. Musí mít čistý štít, musí mít nějakou vizi, musí mít odvahu a musí mít charisma. V poslední dekádě se ptám, jestli je to vůbec ještě pravda. Andrej Babiš nic z toho nemá, možná charisma pro své voliče trochu. A je urputný, pracovitý, je bohatý, má média, nemá žádné svědomí, nemá žádné skrupule, nemá žádné zábrany. Přesto vládne. Čím je to dáno? To je, myslím, ta první otázka. Co se vlastně stalo? Změnila se ta společenská smlouva jako v tom postfaktickém čase? Změnilo se to ideové paradigma? Asi to bude souhrn celé řady faktorů a já bych se o nich rád bavil. Jak je možné, že vyhrávají lídři typu Kaczyński, Orbán a další, a mohl bych jmenovat Matovič? V zásadě všichni 4 té Vyšehradské 4 jsou psychopati. Což ale u politiků je poměrně běžné. To znamená, nechci tím říct, že oni možná jsou i sociopati, ale to úplně nejsem schopen. Narůstají populisti, narůstají nacionalisti, narůstají progresivisti, narůstají neomarxisti. Extremizuje se a polarizuje se společnost, s ní i ta politická scéna.
Stačí jako jenom natchnout ty davy, oslovit je to jejich řečí, strhnout je, postavit se jim do čela a pak jako zvítězit slavně? Já si myslím, že je to docela málo, že to nestačí, protože na to stačí nějaký marketingový produkt, nějaký entertainer, nějaký charismatický bavič. Myslím, že Volodymyr Zelenský na Ukrajině nebo Beppe Grillo v Itálii a je celá řada lidí, kteří vlastně to jak tady volají potom, proč by to nemohl dělat Jager, ale teď toho prezidenta může dělat teď dokoli, hlavně aby byla trochu legrace. Je to málo. Co teda chybí? Toho lídra přece prověří až krize. Lídr vyrůstá v krizi, kdy nastupují nějaké další dovednosti a vlastnosti, které pro samotné vítězství ve volbách nejsou tak úplně potřeba, nějaké kvality typu vnitřní integrita. Je to určitá, k té odvaze, určitá pokora. Je to trpělivost. Je to schopnost dosahovat přijatelného kompromisu. Ta krize dokonce, když mluvíme o těch lídrech, kde jsou, může toho lídra vyrobit. Celá řada situací v minulosti, kdy války nebo nějaké krize, větší krize, vyrobila lídry, kdy ze zcela nenápadného člověka se tou krizí a jeho chováním a jeho vnitřním uspořádáním stane lídr. To znamená, vůbec není jednoduché určit to, co ten lídr, jaké má mít vlastnosti a proč teda jsou nebo nejsou, jestli už třeba toto není ten standard. Jo? To, co tady máme, jestli už není ten standard lídrů a bude nám chybět nějaký přirozený vůdce s přirozenou autoritou. A poslední otázka, kterou chci říct, že vrcholem toho lídrovství je schopnost sebeobětování. Od Spartaka počínaje a já nevím, kým konče, ten člověk, který chce vést skupinu, národ, stát, tak musí být schopen sebeobětování a to, ti totalitní lídři typu Lenin a Stalin nikdy neměli, nemá to ani Babiš. V momentě, kdy u něho náklady převýší výnosy, tak se na to vykašle. Proto vydrželi ti Churchillové a ty Thatcherové a Reaganové a proto třeba lídrem byla 16 let Angela Merkel, přestože s ní nemusíme v lecčem souhlasit. 16 let vedla Německo. Chci tím říct, že ta cena za to lídrovství, kdy jedete na špici pelotonu a jenom čekáte, kdy vám někdo strčí pumpičku prostě do toho kola, kdy vlastně jste sám, kdy musíte počítat s tím, že ztratíte rodinu, že ztratíte zdraví, nebo že to hrozí, že ztratíte respekt případně, že po chybách, které uděláte, nutně musíte udělat, že ztratíte soukromí. Tak pokud si někdo nepočítá, tak ať to ani nejde dělat. Proto je ta jednodušší cesta, ta marketingová, a tím bych možná to své úvodní slovo uzavřel. Spíš jsem položil více otázek, než na ně odpověděl, ale jako výkop do té diskuze to bylo asi potřeba. Děkuji. Děkuji Mirkovi, já jsem si velmi pečlivě ty otázky zapamatovala a v debatě je detailně probereme. Josefe? Já jsem tady nedoufal, že ještě přijde na řadu Jakub. Tak jedeme nejdřív tak a pak tak. Tak, dobře. Já teda zkusím to obrátit, to, co tady zaznělo. A budu citovat mýho oblíbeného enfant terrible jako literatury Bertolda Brechta, který kde si říká, že je mu líto národa, který potřebuje hrdiny. A já si myslím, že možná jako je mi líto situace, ve které potřebujeme lídry. Jo? To, že jsme v situaci, ve které si klademe otázku, kde jsou ty lídři, znamená, že jsme v nějaké situaci, ve které bychom je hrozně rádi chtěli mít. Jo? A to je vlastně příznak toho, že ta situace nějakým způsobem není v pořádku. Jo? Protože když je situace v pořádku, tak lídry nepotřebujeme, tak se staráme o ty svoje věci každodenní. Jo? Nemáme potřebu se sjednocovat, nemáme potřebu někam společně táhnout. Společnost funguje, tak se v ní pohybujeme. Existuje spousta nudných amerických prezidentů, která, když se pak zpátky podíváme do dějin, tak spáchala jako velkolepý věci, akorát nebyly vidět, vlastně nebyly těma lídrama pro krizi. Takže ta první věc je, proč je vlastně potřebujeme. Ta druhá věc je, jestli je vlastně dneska ještě možný v té české společnosti mít ty skutečně lídry, který přesahují nějakým způsobem ty jednotlivé sociální skupiny. Jinými slovy, jestli vůbec si nemáme zvyknout na dobu, která prostě nebude bez velkých lídrů. Protože ta společnost podle mého názoru není polarizovaná, jak říkal Mirek Topolánek. Čili kdyby byla polarizovaná, tak by se stačili ty lídři dva, že jo?
Ale ta společnost je dneska fragmentarizovaná. To, co se jako stalo, je, že se rozpad veřejný zájem. My se dneska napříč té společnosti nemůžeme domluvit na tom, co je veřejný zájem celé té společnosti. A to je jako naprosto tragická zpráva jako pro politiku, to je tragická zpráva pro média, pro noviny. A ve chvíli, kdy se rozpadne ten veřejný zájem, ve chvíli, kdy se rozpadne to pojítko, když se nevede zápas mezi dvouma táborama o něco, co je podstatný pro všechny, ale když se míjejí ty skupiny, tak tam samozřejmě žádný lídři být prostě nemůžou, zvlášť těch skupin je spousta. A poslední věc, myslím si, že na tom má svůj lví podíl ta prudká demokratizace těch nových médií, tak jak jsme ji zažili v posledních zhruba 10 letech, která vlastně odebrala tu moc těm masovým médiím, který měli tu schopnost vytvářet ty lídry. Jo, jako pokud mám prostě finální debatu dvou lídrů, tak z nich vytvářím ty lídry. A ve chvíli, kdy vlastně přišly média o tuhle tu moc, kdy vlastně můžeme mít dneska vlastně stejně velkou fanouškovskou bázi na straně premiéra země, ať je to Seeger jakýkoliv, tam bych podepsal vlastně cokoliv, co jste o něm řekl. A na druhé straně Tomio Okamury. A vlastně ten člověk je schopný mít úplně stejnou fanouškovskou základnu, je schopný obejít veškerý média prostě těma novýma médiama. No tak dochází k rozdrobení toho prostoru. Prostě do budoucna nebudeme mít pravděpodobně vůbec žádný lídry. A poslední věc, to se omlouvám, taky to vzpomenutí si na schodech, zaznělo tady o tom, že krize plodí ty lídry. Jo? No jo, jenže krize, kterou my jsme teďka zažili, byla krize jako jinýho typu, než když je to krize, která přichází z knížku, že? Která přichází v podobě války nebo v podobě prostě nějaký pohromy. Byla krize, kterou jsme zažili, byla krize vlastně jako společenská. No a v takovéhle krizi prostě najednou jsme viděli to, že ty, co měli potenciál být těma lídrama, se vlastně jako zaciklili do výzkumu veřejných mínění a vlastně místo toho, aby měli odvahu jít proti té veřejnosti, což je podle mě jeden z těch největších znaků toho lídra, schopnost říct ne, já vím, že všichni mi říkáte, že byste chtěli tohle, ale já vám říkám, že musím dělat tohle, že tahle ta odvaha je to, co jako naprosto z té české politiky vymizelo. Děkuju, super. Jakube, jak to vidíš ty? To je hluboká filozofie, co tady kolegové probírají. No, já to vnímám tak, že v momentě, kdy všichni říkají to samý, tak jediný, podle čeho se můžou ty politické strany odlišit, jsou ty lídři. Hmm? Takže tady máme tři velké koalice, nebo teda dvě koalice, jednu velkou stranu a všichni říkají, nebudeme zvyšovat daně, ale snížíme státní dluh, je potřeba přidávat učitelům, budeme investovat do vývoje, do výzkumu, chceme s tou udělat technologickou velmoc a postaráme se i o starý a taky důchodcům přidáme. Všichni říkají to samý, takže člověk si to vybírá pouze podle toho lídra. Takže starším lidem je sympatičtější někdo, kdo vypadá jako je třeba profesor Fiala, protože má fousy, brejle, je takový rozvážný. Pak takovým těm lidem, co se v tom světě moc nevyznají, tak chtějí vidět nějakého ekonoma, který konec konců vybudoval nějaké fabriky v Německu, tak asi tomu rozumí, že jo, jak se to dělá. Tak se spolehnou na něj a pak jsou nějaký mladý, ty chtějí tam vidět někoho mladýho, ne tyhle ty starý dětky, tak prostě chtějí hlasovat třeba pro Ivana Bartoše. Takže vlastně ten lídr je něco, podle čeho se lidi orientují v situaci, kdy všichni nabízejí úplně to samé zboží. To je velice jednoduchý. Ne, já bych to podepsal. No, jako. To souvisí s tím, o čem jsem mluvil. To je jakoby spousta knih, soumrak ideologií a mluvíme o tom, že ten pravolevý konflikt vymizel, že dneska spíš liberální, konzervativní pravolevý konflikt nikdy vymizet nemůže. Ten je z povahy věci tady stovky let a akorát myslím, že ten problém, to, co říká Jakub, já s tím úplně nesouhlasím, že říkají to sami, ono tak vypadá, že říkají to sami, ale právě proto, že se nikdo moc nezabývá tou ideologií a těmi narrativy, na kterých jako ta parta je postavená a chce slyšet tu větu, my vám přidáme a v těch volbách vlastně nikdo neříká, my vám nic nedáme. Proč nikdo neřekne, oni se říkají, že sníží spolu, že sníží o 13% zaměstnance, to je, já vždycky říkám, to je strašná chyba, proč jim to takhle říkáte?
Řekněte, že prostě místo 4 miliard na mzdy na ten rezort dáte jenom 3,6, ať si mají třeba víc lidí, ale budou tam za nižší mzdy. Udělal to Roger Douglas na Novém Zélandu, dodnes se to učí v ekonomii jako Rogernomics a byl to laborista socan, který totálně zacyklenou, totálně rozbité veřejné rozpočty během čtyřletého mandátu dostal do výrazné kondice. Jenom díky tomu, že udělal tyhle ty nákladové čepičky na těch úřadech, on to nikdo ale už neříká, protože mu to žádné voliče nenese. A to je, takže já tvrdím, že to spíše změna jakoby toho manšaftu, změna té voličské základny jejich preferencí, to jsou tady za 30 let, čeho jsme se dočkali, to znamená vlastně ti lidi starší, s kterýma jsem cinkal na tom Václavu jako s těma klíčema, že tam byli buď studenti, ti mají dneska 50 nebo kolik, a my jsme tam stáli ti 33 až 40, jako šťastně jsme čekali na ten kapitalismus a na tu svobodu, a ti jsou všichni v důchodu, včetně mě. Ty zajímá něco úplně jiného než tehdy, jako svoboda, jako co si za to koupíš, jako jo, a to jsou vysokoškolsky vzdělaní lidé. Co si za to koupíš, nějaká demokracie, jako co? Důležitý je přece, aby nám přidali na důchodu, abych si mohl ještě místo ty rozrkané škodovky koupit nějaký dotovaný elektromobil nebo něco. Změnily se preference těch lidí, změnila se ta společnost. Je fragmentovaná, docela někdy umělé, protože to je strašně snadné tu společnost takhle rozeštat. Čem je umělé fragmentovaná? Já si myslím, že on to dělá i Zeman, on tu společnost docela úspěšně rozděluje. Dělají to politici všichni, teď ten Babiš se ani netají tím, že sází jenom na některé voličské skupiny, a teď je přirozená fragmentace venkov, město, dneska liberálové, konzervativci, což není, což je jako v pořádku, mladí, staří, strašným způsobem se zvýšila ta díra mezi mladými a starými, a jsou to přímo jako antagonistické skupiny. Vy jste nám zničili planetu, jo? Tak za to plaťte teď, mějte staří, jako, jo? Protože my chceme taky v Praze svůj vlastní byt. Jako. To mě vždycky fascinuje. Chtějí mladí v Praze vlastnické bydlení. Já měl první vlastnický byt v 55. Nebo ještě víc mi bylo. Pořád jsem byl někde v nájmu. To znamená, je rozdělená ta společnost, takže mění se ti lidi, mění se jejich preference. Nejenom tady. Já bych řekl, že téměř v celém západním světě, protože ten zbytek je ještě o něco horší. Takže potom samozřejmě ty strany, je tam nějaká nabídka, poptávka, no tak jako, já bych si taky dovedl představit program Spolu jako napsaný úplně jinak, něco mezi Svobodnýma a Robejškem, jo? Jako liberálně, konzervativně. To prostě nejde, protože potom budete mít 2%. Jestli ta strana chce mít prostě aspoň 15%, tak ty lidi musí nějak oslovit. A ty lidi musí oslovit něčím, na co oni slyší. Takže a ta lídrovská pozice. Já musím říct, že po tom projevu, který Fiala řekl včera, myslím, že to bylo včera nebo kdy, jsem trošičku pookřál, protože mu chybí z těch 4, když si říknu, čistý štít, vize, odvaha a charisma, tak on prostě neoplývá nějakým zázračným charismatem. Ale to nebyla ani Angela Merkel. Angela Merkel, o té si mysleli všichni ti mladí z Christian Jugend a ti premiéři těch spolkových zemí, že je to teta. Že ten Kohl si tam posadil jako náhradnici na nějakou dobu. Ona vládla 16 let. A neoplývala žádným charisma. Dokonce bych řekl, že byla pragmatická až cynická. Že neměla žádnou ideologii. Takže asi to není tak jednoduché. Můžu? To je extrémně zajímavý, s tím se dá jedině souhlasit. Nicméně já si myslím, že ten problém je v tom, že tam absolutně chybí nápady. Jo. Takže dobře, máš pravdu, že kdyby se udělal program Koalice Spolu jako Svobodný, no tak to dopadne zřejmě tak jako Svobodný. Ale vezměme si třeba Orbána, kterýho ty jsi jmenoval jako příklad těch vůdců, který třeba nejsou nějak zakotvený. On tam udělal nějakou důchodovou reformu, která je založená na počtu dětí, to znamená, kolik má kdo dětí, z toho něco dostává a tak dál. Možná o tom víš určitě víc než já, protože já jsem to tak jen zpovzdálý sledoval. Nicméně, i kdyby to třeba nebylo tak promakaný, tak aspoň člověk vidí, že tam přišel s nějakým nápadem, který je catchy. Jo? Má, jako každý má nějaký děti, má nějaký vnuky, tak z toho prostě pochopit, že kdo teda vychoval ty děti,
To především ženám se musí extrémně líbit a by the way, já teď mám děcko a ty ženský si to zasloužejí, protože to, co já vidím, co to dá práci, prostě vychovat dítě, to jenom koukám na to. Jo. To znamená, přijde s takovým nápadem. My tady chodíme kolem důchodové reformy extrémně dlouho, už asi 30 let nebo 20. Neudělal vůbec nikdo nic a vlastně nikdo ani se neodvažuje prostě říct, jak by se to teda mělo províst. Protože se bojí, že hned někdo druhý řekne, no tak mi to spočti, dopadne to špatně. A není divu, že ten Orbán tam má přes 50%, protože minimálně takhle slyším, že aspoň je to nějaký nápad, který se dá vzít, i kdyby se to nezrealizovalo. Až po tady panu Šterkovi, na to musím reagovat, protože s ním vůbec nesouhlasím. A to mám radost, to je dobře. Tak, Josefe, a pak Mirek bude reagovat. Ne, ale jako u toho Orbána je jako strašně silný to, že on je schopný pojmenovat to my, jo. Když se jde do těch jeho projevů, tak ta politika, jako ty národně identitářsko-konzervativní pozice toho Maďarska je jako naprosto zřetelná a silná. A je to jako nabídka, kterou činí té společnosti. On říká, já vám říkám, že my všichni jsme Maďaři. A protože jsme Maďaři, tak budeme dělat takovýhle věci. Jo. A tohle to, což je rys jako konzervativní politiky, očekával bych jako od levice, že jako přijde a řekne, my v zájmu toho, aby byl sociální smír a nevěšeli jsme bohatý na větvích, vám nabízíme, že vás progresivně zdaníme. Jo. A protože jsme to my, tak chceme tu spravedlnost pro všechny. Teď to trošku paroduju. Očekával bych od liberálů, který přijdou, řeknou, veřejným zájmem této společnosti je, aby jsme prostě všichni se dožívali vysokého věku a měli jsme vzdělanou společnost, protože na tom my všichni vyděláme. Ale tady to my všichni, mě z toho světa zmizelo. Jo. Ten nárok, postarat se o všechny. Ta ideologie vlastně, ze kterými si často děláme jako srandu a považujeme ji jako za něco zbytného. Naopak ta ideologie je to, co je jako důležitý pro tu politiku. Protože když tam není politický téma, není identita politická. Když jako se vyčerpá veškerá politika na Antibabišovi, když jako nejsem schopný identifikovat politický rozdíl mezi KDU, ČSL a TOP 09 jinde než na oblasti sňatku homosexuálů, tak pardon, to pro mě není jako ideologický spor. To je jako pěna dní. Jo. Reakce. Takže nejdřív musím reagovat. Mluvil jste, já znám Orbana 25 let. Jezdil jsem k němu na kongresy, kdy to bylo, vzniklo to na docela liberální straně Fidesz po revolucích. Změnilo se něco, když jsem začal jít na ty kongresy a on tam dělal ty Civic Circles a bylo tam 4000 lidí a podávali mi ruku muži ve špatně padnoucím saku a měli ty ruce mozolnaté. Mu se změnil totálně volební elektorát, on sadil na tu vesnici, na ty Maďary. No. To není jako to, že on přišel s nějakým nápadem, ale třeba vědět, že ten docela vypjatý nacionalismus maďarský má nějaké kořeny. Nedávno bylo stoleté výročí Trianonské smlouvy a oni ten Trianon mají pořád tady někde vzadu, pořád ho tam mají jako velkou křivdu, která na nich byla spáchána. A na rozdíl od Čechů, ti Maďaři prostě jsou nacionalisti. A oni nikdy vlastně se nesmířili s tím, co se stalo, takže se dobře s tím materiálem pracuje. My Maďaři, my tady jsme konzervativní Maďaři, jsou nějaký katolický zásady prostě a my po nich půjdeme a teď on to sází a ti lidi mu věří. Kaczyński, toho znám taky strašně dlouho. Zakládal jsem s ním frakci, jeho bratr byl můj kamarád, Lech Kaczyński. Kaczyński to je úplně, to je poloblázen, jako jo. Ono pro není jako ten Lech Kaczyński. Dneska se v Polsku v zásadě znárodňuje. Oni tomu říkají tu Polonais. Polish property to Polish hands. Ale jsou z toho nadšení. Je to ano, jistě. Křesťansko, sociální, nacionalistická strana, PiS. My jsme ODS s nima ve frakci, kterou jsem založil, je to skoro reputační riziko. To znamená, polský a maďarský nacionalismus umožňuje daleko víc v Česku pracovat s tímto tématem, s tím národním tématem, národní zájmy a my jsme Maďaři a kdo je víc. Jako jo. A teď v té důchodové reformě. Nemáš úplně pravdu. První důchodovou reformu neúplně zřetelnou udělal Vladimír Špidla, který vlastně změnil parametry toho systému natolik, že vlastně jakoby dal všem 10 let na to, aby se provedla reforma. Vždycky, když někdo nějakou reformou přišel, a není pravda, že nepřišel, tak ji prostě po těch volbách ta druhá strana smetla. To znamená, tady není společenský konsenzus. Politický vychází z toho společenského. To znamená, chybí vám témata, no tak
Myslím si, že jsou témata taková, která nastoluje dneska, Babiš určuje pravidla hry, Babiš nastoluje témata, ostatní jsou pouze reaktivní a do jisté míry byly i defenzivní. Já si myslím, že na kampani Spolu je vidět, že ta kampaň není udělaná špatně, oni se snaží jakoby ta témata přinášet. A to, co bychom o nich chtěli slyšet, oni to v zásadě říkají, je to plochý, protože největší chybu jsem udělal já, když jsem představil takovouhle bichli modrýho, jak se to jmenovalo? Modrá šance, kde bylo do posledního detailu napsáno, co budeme dělat. A pak jsme měli v parlamentu 100 na 100 a ve vládě 9 na 9 a jenom úplný idiot si může myslet, že strana, která vyhraje volby a sestaví tu koalici, 100% zrealizuje svůj program. Je to nemožné. Z povahy věcí ten poměrný systém to neumožňuje. Je to jistý kompromis. A pak mě prostě každé to číslo jako ometli, jako to znamená ta míra té obecnosti, jo, na mě sice moc vysoká, určitě ty máš pocit, že tam žádný témata nejsou, žádné téma není sexy, jo, žádné téma není sexy, není prostě natolik zajímavý, aby ti lidi řekli, tyjo, toto je fakt dobrý, zatím půjdu. A tak se upínáme a říkáme, tak ten Fiala vlastně nakonec není tak špatný, tak co čekáme od té nové doby, o těch volbách? Rozpočtově, ekonomicky, politicky, morálně jedeme do zdi. Čekáme, že tam přijde někdo a klidným způsobem vybere tu zatáčku. Čekáme nějaký super pravicový kroky? No ty nejsou možné. Při novém bilionu dluhu, který jsme nadělali v těch posledních letech. Levicové kroky typu Maláčova, no ty taky nejsou možné. To znamená, vlastně všichni lžou a ti lidi to tuší. Ty lidi to tuší. A pak je to o těch lídrech. No. A tady jsou vlastně lídři dva. Oba dva jsou pro mě jakoby černá mura. A jeden se jmenuje Babiš, protože on tu lídrovskou roli se trošku naučil. Když mu chybí ty základní vlastnosti, tak pro tu svoji klientelu je ukňučený, útočný, agresivní, ale jim se to líbí. Ten jim to dává. Všichni jenom kecají. Ona vás po něco dá prostě. No a pak tam máme prostě toho Okamuru. Okamura dělá tu svoji práci, kdy krmí toho zlého vlka. V každém člověku je dobrý a zlý vlk a důležité je na tom, kterého krmíte. On krmí toho zlého vlka. Ty nejtemnější pudy v těch lidech vybuzuje prostě těma větama, které by ještě před 10-15 lety nebylo možné veřejně takhle říkat. Byly by salon unfair, prostě nebyly možné je říkat. A on je říká, brilantně je říká. To je strašný, ale je to tak, jo. Okamura, politický obchodník se strachem, dneska víceméně oslovuje ty lidi víc, jak ti, co se chovají seriózně a nabízejí seriózní věci. A to je právě bída té současné politiky. A jak vás teda všechny poslouchám, tak jako, ale mě ta nejsilnější vlastnost lídra je vybrat to téma. Vybrat jako ten zájem, jako mluvili jste o Orbánovi, mluvili jste o Kačinským, kterým se to podařilo v tom jejich světě. Co je to téma u nás? Přestože tady řekl pan Šlerka, že antibabiš je špatně, na antibabišovi není nic špatně, protože všechno, co on dělá, je špatně, tak když řeknu opak, tak to je dobře. Já jsem to čekal od Bartoše, neudělal to. Čekám to od Fialy, že prostě někde vystoupí, třískne pěstí do stolu a řekne, přibiju tu jeho hlavu na vrata, protože ti lidi na to čekají, aspoň ti, co nechtějí volit Babiše. A tam ten, to, jako najít téma, to tady najde Jakub, jeho prodá. O tom to úplně není. Necítím z nich ten clear instinct, necítím z nich prostě tu absolutní jakoby přesvědčení o tom, co se má stát, musí to z něho být cítit, to z něho musí tryskat, to z něho prostě, to ti lidi musí říkat, toto je ono, no? To jsme chtěli. To je ono. Téma a energie, jak vás poslouchám, je vlastně ten základ. Jakub to i teď říkal v rozhovoru, který jsme s ním měli, že v té kampani chybí energie. A to téma vlastně musí být jako jedno, který obsáhne ty všechny ostatní věci. Jakube, jak to vnímáš, to, co Mirek říkal? Ne, Josef tady si něco chystá. No, ale já jenom, zaprvé jsem neříkal, že antibabiš není téma. Říkal jsem, že to není téma, který mě pomůže odlišit od sebe ty politiky. Jo, jako antibabiš, to je téma všech. A vzpomněl jsem si na vaše nečekejte nic jiného než noc dlouhých nožů, jestli se dobře pamatuju. Víte, že to tak nebylo? Ne, to ale... Ale stal se z toho, narrativ, ale, skoro ale, jako... ale nebylo to tak. Ale mě jde... A to je ten mediální svět, nesnáším. Ale,
Ale mě tam, se stalo z Mirka Topolánka v polovičních novinách. Mně tam jde o něco jiného, že? To, co jste říkal. Škodil. Mně tam jde o něco jiného. Tam byla strašně zajímavá věc, co jste říkal o té důchodové reformě. Mně přijde, že v té české politice, já se vždycky dělám srandu z Čechů, že oni chtějí mít sociální jistoty severních států a politické svobody Severní Ameriky. Jo? My jako se nebývalé politické svobody Severní Ameriky. To už já bych klidně bral ty současné, ale mně jde o to, že my se furt nemůžeme rozhodnout, jakou chceme politiku. My praktikujeme politiku, která je postavená na dichotomii přítel, nepřítel a politického handlu. Jo, ve smyslu prostě politická dohoda se dělá tak, že my vám dáme tohle a vezmeme si za to tohle. To Německo, o kterém tady byla řeč, má daleko hlubší tradici toho vyjednávání, toho těch pokusů pro ty dlouhodobé problémy, řešit dlouhodobou schodu. To Německo nemá tradici těch silných jako lídrů. Když se podíváme na tu současnou německou politickou scénu, tak Scholz má charisma papinovýho hrnce. Stejně jako ta Merkelová. Proč? No protože ta politika je tam postavená jinak. Že? Očekávám, že ten lídr bude mít jiný vlastnosti, třeba tu vlastnost, jako facilitovat tu dohodu, která bude přes tu společnost. Při tom tempu, jak naše politika se mnohem víc podobá cirkulaci politických vlád na Slovensku, než jako v Německu, tak já bych jako očekával od těch ostatních stran nějakou snahu hledat jako tu dohodu napříč tou politickou scénu a tím vyblokovat možnost jako excesu typu Babiš. Josefe, ale já si teda dovolím sama malinko teď polemizovat. Vy jste řekl, že jako to je německá tradice a prostě francouzská je jiná. Francouzská a Británie je brutální střed, jako jo. Většinou opravdu, jako je to samozřejmě daný většinovým volebním systémem a tak dále, ale i tím, že prostě je name and shame. Jo. Ale chceme mít lídr jako britský? Nebo ne, britský, tady jde o to, polský. Co je vlastní nám. Co je vlastně to, na čem se to dá hrát tady? Jakoby ty jsi chtěl ještě promiň předtím reagovat? No, já myslím, že se tady jedno téma rýsuje a doufám, že teda, že ten přenos vidí co nejméně lidí, protože prostě úplná hrůza si to uvědomovat. A ty chceš ještě pracovat, to já už jako moc ne. A když jsme byli u toho Maďarska, tak já jsem kdysi asi před, já nevím, 10 lety kal s nějakým Maďarem a tak jsem mu říkal, jak my Češi jsme prostě prdeli, jak se to na nás podepsalo, tohle moc říkal, prosím tě, ty si stěžuj, my jsme prohráli 2 světové války, jo. Takže skutečně paradoxně my, ačkoliv obě dvě ty války jsme tak nějak začali na straně těch, co je později prohráli, tak jako de facto jsme byli vítězové, jak teda v tom Trianonu, tak pak se nám povedlo i odsunout ty Němce. Nicméně, já si myslím, že čím dál tím víc se rýsuje jako hlavní téma ta obava prostě z něčeho, co přichází z nějakého kulturního tlaku. A proč říkám, že si to hrůza prostě uvědomovat je to, že vlastně ty tábory se nám vlastně v tomhle formují dost jinak, než vlastně jak je ta koalice antibabišovská, která by ho teda měla svrhnout a teďko nastolit prostě ten nový pořádek. A je to prostě dost děsivý, protože uvědomit si to bude poměrně obtížný. Samozřejmě na jedné straně jsou ty síly, které říkají, chceme mít nějaký vlastní stát, chceme mít zřejmě vlastní korunu, aby jsme mohli pomocí devalvace měny nějakým způsobem reflektovat to, co se děje v ekonomice. Nechceme různý nápady jako různé osoby neurčitých pohlaví, kterým se má říkat nějakými zájmeny, ze kterých Jordan Peterson prostě se potácí hrůzou. Nechceme nějaký prostě radikální feminismus, protože si myslíme, že práva žen tady prostě jsou naprosto běžná věc a byly tady prostě už velice dlouho. Měli jsme hlasovací právo žen daleko dřív než některý jiný západní státy. To znamená na jedné Americe o rok. Tak, to znamená na jedné straně tady máme nějakou, máme tady spojení ODS a KDU ČSL, přičemž lidovci de facto jsou opět taky na téhle straně barikády. Nedávno to, nebo asi před 3 dny to připomenul Marian Jurečka, aby ukázal, že se úplně nerozpustil v té koalici, tak vystřelil ten balónek prostě s tím manželstvím homosexuálu. Nicméně on je vlastně jako lokální síla. Já jsem na té Moravě byl, něco jsem tam s nima dělal, musím říct, to jsou strašně zajímaví a fajn lidi. Ty si tam tak chlastaj, je to tam takový přátelštější, daleko přátelštější než třeba někde v Praze, nebo než kvůli v nějakých
v oblastech prostě jako ve středočeském kraji. Jsou to fajn lidi, občas tam chodí ty babky v těch šátkách, čili tam prostě je co hájit, jo, a ne prostě říct, a to je něco starého, prostě nemoderního. Takže tuhle roli plní ty lidovci. A ODSka, ono to dost souvisí s tím, když tady Mirek Topolánek mluvil o tom, jak my jsme tam cinkali těma klíčema, tak mě bylo 17, tak teď je mi 49, tak přeci jenom ty lidi už trošku vyrostli a chtějí si hájit něco, čeho v tom životě dosáhli. A najednou přichází někdo a říká, ty máš byt, to, ty máš dům, my bychom ti to měli zdražit, dát ti nějaký daně, protože ty jsi určitě k tomu nepřišel poctivě. A nebo někdo říká, ty máš auto, ty nám tady ničíš planetu, a nebo ty jsi starý boomer, a nebo řekne ten kolega, který sám vypadá, tak říká, že jsi nějaký bílý páprdové tady jsou. A samozřejmě tyhle lidi to naštve, protože prostě někdo jim tady říká, že jsou vlastně úplně k ničemu a měli být do prdele, protože přijdou nějaký mladý. Čili je tady tenhle nějaká skupina a voliči, ano, to je nemlich to samý, protože kdo jsou dneska voliči? Ano. Když začínalo? Ano. Tak v té době ODSka byla asi na 7%, když se nepletu. A Babiše v té době podpořili různí podnikatelé, Bernard, Jančura, protože si říkali, Babiš je podnikatel, bude dělat pravicovou politiku, bude podporovat podnikání. Dneska je průměrný volič, ano, 50 let plus, bez maturity, menší města pod 20 000 obyvatel. To znamená, on úplně vysál ten elektorát ČSSD, KSČM, takže my dneska, když se bavíme o tom, kdo volí ano, no, tak to jsou vlastně ty bývalí voliči, co volili ČSSD, ještě za Paroubka nebo ještě jako před ním, takže to je vlastně jakoby nová ČSSD. Ovšem ČSSD u nás nikdy nebyla sociálně demokratická strana ve smyslu SPD v Německu. To byla prostě taková nějaká konzervativní česká strana pro lidi, kteří jsou sociálně slabí a potřebují bránit. Na té polaritě otevřenost světu a uzavřenost prostě tady té obrany, tak byla zcela evidentně, to byly ty lidi, kteří se těch novot jako moc bojí. Takže tady máme nějaké dvě síly, které vlastně tyhle novoty nechtějí moc přijímat. Jedni z důvodů, že si třeba vážejí práce, podnikání a vlastního úspěchu, a jsou to individualisti, to je ta ODSka. Pak jsou to lidi někde na Moravě, kteří mají skvělý kulturní kořeny, hrajou si tam na cymbál a nechtějí, aby jim někdo vykládal, že prostě všechny ženský mají být feministky. Pak jsou tyhle sociálně slabí. A oproti tomu je tady teda ta nová levice, která vlastně jedinou stranu, kterou dneska může volit, jsou Piráti. Čili když se podíváte, tak zelený, ty jsou někde na 2%, takový nějaký ty pokusy založit opravdu novou stranu, která bude tak levicová, jako je třeba v Německu, jménem levice, no tak to absolutně, to má nějaký zlomky promile. Takže tady se ten střed odehrává. A teďkon, myslím si, že velká část jako takový tý hrůzy z té situace, která se teď blíží po těchto volbách, je, že ono by v podstatě bylo logický, kdyby se ten střed odehrával jako napříč tou plánovanou koalicí, prostě starostů Pirstanu a Spolu. Ovšem obě dvě ty strany už deklarovaly, že půjdou pouze Spolu. Mm-hmm. A čím víc říká jedna, tak ta druhá musí taky přisadit kartu na stůl, takže už obě dvě, myslím, že řekly, že ano, ani bez Babiše to nepůjde, protože ano, vlastně bez Babiše taky ano s Babišem. Takže jenom pár, Saša Vondra, Kolář na šestce, občas něco řeknou. Ty jsi politický praktik, máš daleko větší zkušenosti než já. Co si o tomhle myslíš a jak ty bys to řešil? Mirku, ještě předtím začnu trochu možná víc ze široka. Tady několik pokusů, jak integrovat pravici, bylo. Já jsem integroval pravici před těmi volbami v 2006 tím, že jsem prostě udělal nepřátelské převzetí voličů a tu stranu jsem trochu otevřel a vlastně nás volili i ti středoví liberálové, i křesťanští demokrati a bylo to 36%. To byl ojedinělý pokus, který samozřejmě sebou nesl velké negativum v tom, že se rozmělňuje ten program. Jenom malá strana, která cílí na malé procento, si může dovolit rigidní program. Takže to vlastně se potom vrátilo jak bumerang. Nicméně potom byl pokus, já s Kalouskem jsme chtěli udělat tu fúzi
s lidovcema předvolební, což se nepodařilo hlavně proto, že nám to zařízly obě ty strany a já jsem jim to vlastně těm ODSákům ani neřekl pro jistotu. Lídr. Svým způsobem, kdyby mě tehdy neuřezali hlavu, tak bychom se pokusili, když už si Kalousek udělal vlastní stranu, poté se odešel z KDU-ČSL, tak byla celkem přirozená předvolební koalice Stop 09, teda díky tomu, že tam seděl Nečas a Kalousek, vlastně nebyla možná. Další pokus byl před minulými volbami, kdy KDU-ČSL se mělo spojit se Stanem a jak se říká, kdo se bojí, sere v síni, tak vlastně v riziku, že nebudou mít 10%, na to těsně před volbami rezignovali. A ten pokus, který já jsem predikoval, který jsem viděl, jakoby, že je v pořádku, přesto přes všechno, že jsem pravicově zaměřený a konzervativec, boomer, tak jsem to bral jako, že to musí být. A dopředu jsem říkal, že přirozeným soupeřem té koalice Spolu je Pirstan. Tam by se odehrál, protože se stalo něco jiného, stalo se to, že Babiš si vybral soupeře a jako soupeře si určil, protože on nemůže jakoby soupeřit ideově a programově, když žádné ideje a program nemá. On si vybral právě ten Pirstan, protože měl jednu chvíli pocit, že ho ohrožuje. Jak vyběhly ty preference 30%. A celkem úspěšně se mu podařilo prostě ty Piráty s tím Stanem, když ne vyprázdnit, tak minimálně v tom rozletu omezit. Teď, když zjistil, že ho ohrožuje Spolu, což v podstatě může, tak začíná mluvit, říká ty věty, jak znovu se vám s ODSkou vrátí ti kmotři a ti zloději a ti tuneláři a tak dále. Samozřejmě, protože on to dělá čistě účelově. Kdyby tehdy Spolu, neposlechli mě, kdyby odehráli ten střetový souboj kulturní, jo, liberální proti konzervativní, myslím tím hodnotový souboj, protože ta ekonomická rovina je trochu složitější, ten pravolevý souboj, tam možná najdou s těmi Piráty dokonce někde i společnou řeč, ale ten hodnotový souboj je fatální. Já jsem prostě bílej, starý, heterosexuální, muž, navíc, jo, katolík, žeru maso, jezdím v dieslu, čtu Jordana Petersna a kdybych musel, tak bych volil Trumpa. Já jsem prostě jako pro ty Piráty děs. Já jsem přece to největší zlo, které tady žije. Jako jo. Já se tak nepřipadám. A na tomto střetu vlastně prokoučovalo Spolu jakoby přirozené témata. Přirozená témata. Báli se jich. Báli se těch témat, nešli do nich. Ale můžu ti do toho trochu hodit vidle ještě. No. Jak Jakub tady popisoval správně, jak se posunul, úplně se změnil profil ANO. Jako z podnikatelský, bafuňářský strany, kde byl kdyby pan... Kdyby to byl Václav Klaus, tak ti řekne, my se neposloucháme. Já to říkal před těma volbama, že vyluxujou tu levici. Já vím, před těma počkej. Neposloucháme se. Tak pozor, ale pokračuji dál, to bylo intermezzo. Nestalo se náhodou. Ne, já byl v televizi, to stejné i s topkou na jedné straně, která dávno není topkou. Kalouskovskou konzervativní topkou. Já si vzpomínám, jak mě Karel Schwarzenberg tady v restaurantu Za rohem při rozhovoru popisoval, že konzervativců je tady 15%, jo, na to se velká strana nepostaví. Dneska tady běhal Kalousek s tibetskou vlajkou, Markéta Pekarová Adamová, tady sejme Jurečku kvůli homosexuálním svazkům. A na druhé straně, a to ví jako líp než já, ty Piráty volí voliči ODS. Marek Benda mě vždycky říká, to jsou děti voličů ODS. Ale když se jde dodat, jsou to voliči ODS. Ta strana v roce 2017 vyhrála v Praze některé okrsky, které jsou striktně buržoazní. Jo. Když vyhraje Hans Palku z Třešovice, tak jestli vlastně to skutečně, jako ty strany už nanálepkujeme něčím jiným, než jsou. Jo. Tak mě toho hrozně moc, jo. Tak jako, kde dřív, jo. Tak... Bylo to moc, no. V první řadě, ANO vyhrává volby, svoje první volby, který nevyhrával, dostane se tak vysoko, na fenoménu jako kritiky nefunkčního státu. Jo? To se jako, připomeňme se, že oni vyhráli volby, protože tenhle stát nebyl schopný spustit ani registr vozidel, aby mu fungoval. Naprosto jako elementární věc, jako obhospodařit stát na infrastrukturní rovině, tak do tohohle v čisté bílé košili, nikoli v sáčku, vchází Andrej Babiš
a říká, že bude řídit stát jako firmu a to, co nabízí jako politický program, je funkční stát. To je strašně zajímavé místo. Proč? Protože to, kam se posunulo ANO, je, že se posunul do strany zaměstnanců. To je strana, která hájí jistoty. Jo, tím se dostávám jakoby k tomu, co jsi říkal ty. Jasně, je tady spousta lidí, kteří se cítí ohroženě, protože fakticky prostě ta jejich pozice je ohrožena. Ten svět, který je okolo nás, se prostě změnil. Ty globální změny jsou jako zásadní, a oni jsou zásadní primárně na té ekonomické rovině. Ta česká ekonomika přestává být jakýmkoliv způsobem do budoucna konkurenceschopná. Byla schopná se akorát navázat na německý automobilový průmysl. A najednou veškeré technologické změny, které v té společnosti okolo přicházejí, jako fundamentálně ohrožují sociální jistoty lidí v této zemi. Tenhle ten stát a fungování té společnosti ekonomicky je podobný spíš státnímu korporativismu než čemukoliv jinému. To znamená, tady v tom místě, já tady jako myslím, že to bitevní pole té kulturní války je jako jenom zástupný. A teď se dostanu k té Hanspaulce, abych teda odkončil ten oblouk. Tak jasně, že ta část lidí, která je ekonomicky spojená s nástupem té globální ekonomiky a té technologické, tak přebírá ty hodnoty, ty Silicon Valley. Prostě protože ten kapitalismus tohohle typu jako potřebuje jako získávat ty zdroje na příštou společnosti a pro něj jsou jakýkoliv překážky prostě zlé. Blbý na tom je, že se jako rezignovalo na tu debatu, prostě, která se odvíjí kolem té ekonomiky, kolem státu, kolem regulace, kolem deregulace, osobních svobod lidí, ekonomických svobod a tak dále. Protože se vlastně řeklo, tam si tak nějak rozumíme, ale ve skutečnosti se řeklo, ne, do toho se nikomu nechce šťourat. Jo? My máme kulturní válku jako proxy, jako zástupný problém před tím, že v dlouhodobém pohledu je ekonomika téhle země mrtvá, protože je tak navázaná na typ průmyslu, který odchází, že budeme jenom smlouvat o to, jestli umře za 20 let nebo za 30. A jako, sorry, takhle to jako je. My jsme s Jakubem, když jsme mluvili venku, než jsme začínali debatu, já jsem se koukal dneska dodat, jak Andrej Babiš změnil svoji kampaň na Facebooku, jo, v tuhletu chvíli. Andrej Babiš, který celou dobu cílí na skupinu 45+, spíš jako že 60+. No, 45. Máme spoustu mýtů o Andrejovi Babišovi, já si myslím, že jeden z nich je 65, já myslím, že tam už to začíná od ty 45, víš. Tak najednou je vidět, jak začal cílit jednoduchýma, krátkýma statusama. Zabráním zrušení dieselových aut. Všechno. Na tohle on dává reklamu, kterou cílí na lidi mezi 18 až 25, 30 rokama. Na mladý lidi. Jo? Ale v této větě, tam se krásně spojí prostě ten ekonomický průser, který hrozí ty zemi. S tou kulturní válkou, kterou my tam máme, a myslíme si, že když vyřešíme tu kulturní válku, tak vyřešíme i ten ekonomický problém. A jestli já mám jako problém velký jako s českou politikou, já tam tuhle vizi nevidím od někoho z nich. Já tam vidím tu snahu vyrovnat se s tím soupeřem, který je poblíž. Ale ne s tím, co je skutečný problém té země. A ten je v ekonomii. Samozřejmě, možná se ještě trochu vrátím, jak se postupně mění ta voličská struktura, tak se postupně mění i ty strany. Jsi říkala správně, TOP 09 není TOP 09, kterou zakládal Miroslav Kalousek, to ale je nejprogresivnější strana. Už když šla do voleb, tak už to přece nebyla KDU, kterou utrhl Kalousek z KDU ČSL a jakoby křesťansko-konzervativní strana, to byl ten Kalouskův směr. S Karlem Schwarzenbergem přišel spíše ten liberální směr a se Stanem, že starostové jsou ze zásady jako čerpači dotací spíše jako socialisti, tak tam se vlastně koncentrovali všechny tři hlavní ideové směry, ti Whigové, Toryové i Labours v jedné straně a přineslo jim to v jedněch a pak ještě částečně v těch druhých volbách velký úspěch. Ale bylo evidentní, že to je strana volebního typu, neříkám, že na jedno použití. Po odchodu Stanu a víceméně po odchodu Kalouska dominuje dnes to křídlo spíše středově liberální, to znamená TOP 09 už není prostě ta konzervativní strana Miroslava Kalouska. To je možná první. Mění se i lidovci, už s příchodem Pavla Bělobrádka. Přece jenom ti starolidovci a ty první tři kostry, tři řady v tom kostele, už to není pravda. Když si vezmete brněnského hejtmana, tak to je, jak já jsem ho nazval, lidovec 21. století. To je úplně moderní člověk, který ale přitom neopustil ty lidovecké hodnoty. To znamená, změnila se i ODS.
Odešli lidi, kteří mi neodpustili Lisabonskou smlouvu, kterou jsem nemohl nepodepsat. Odešli lidi, kteří mi neodpustili neplnění programu. Odešli s Václavem Klausem národovci nebo národní socialisti, dejme tomu, protože ten národní socialismus umožňuje, že v těch formacích, ať je to SPD, anebo jsou to jiné formace, se vlastně lidé konzervativní z té pravice potkávají v jedné formaci s konzervativními lidmi z té levice. To znamená, úplně se mění jakoby ta mapa. Do toho přichází Andrej Babiš, aby se nedořekl tu větu, že on přišel s tím, budu řídit stát jako firmu, tady to dám všechno do pořádku, všichni kradnou, všechno je rozkradnuté. To prostě už dneska po těch 8 letech i ti jeho voliči ví, že to není pravda. Že to prostě ani náhodou nesplnil, není to ani údržbář, neudělal vůbec nic. Nic. Po 6-7 letech konjunktury on prostě předává, nebo předá, nebo nepředá, totálně zadlužený stát, jenom částečně díky covidu, který neudělal v rámci té modernizace a v rámci toho, nic. O čem se baví, vůbec nic. Ano, neudělal vůbec a přesto mu to ti voliči odpouštějí, protože říkají, jak jsem to říkal, no, všichni jenom kecají, on nám aspoň něco dá. A je to, souhlasím s tím, že on dneska cílí vlastně na ty lidi 45+, v těch nižších decilech on loví docela málo. Ti lidi ho, to už musí být jako, to mají v rodině, nebo já nevím, nebo jsou to nějací nevyučení, bez maturity, mladí, nespokojení, frustrovaní a tak dál. To znamená, jestliže ti politici, a teď se vrátím k těm lídrům, nebyli schopni reflektovat tyto změny a přijít jakoby, ale já když si přečtu program Spolu, tak já tam tu vizi vidím, akorát, že oni nejsou schopni ji prodat, jakoby, a zase mají v tom handicap, nemají ta média úplně v ruce. Je to ale složitý. Josef říkal, že nepotřebuješ. A Piráti je neměli taky 2017 vůbec. Myslím, že ty fragmentarizace toho trhu, jako ten přístup médií, do médií to Spolu má. Covid jim zkomplikoval možnost komunikace s lidmi. Jo? My jsme přece dělali že si kontaktní kampaně, bylo to docela složitý a v závěru té kampaně to jsou jenom hrdelní výkřiky, to je o dvou větách. A ten Babiš vždycky vyhmátne ty dvě nebo tři věty, které oslovují přesně tu jeho cílovou skupinu. V tomhle tom prostě, jak už jsem říkal, že ti kluci už jedou na koksu nějakou dobu, jo, ti kolem něho, protože to jako nemůže být lehký, ale dělají to strašně dobře. Takže on kromě toho, že nabízí těm lidem něco hmatatelného, na co si šáhnou v ty peněžence, tak ještě dělá velice dobře i ty změny té strategie, i ty změny té taktiky, i prostě v rámci kampaně on je schopen klidně druhý den říkat opak toho, co řekl ten den předtím, přesto to dokáže tou silou jakoby mediální a i tím jakým způsobem on má vstup jako kamkoliv, tak to dokáže přebít. V tom je nebezpečný, vyluxoval částečně pravici, vyluxoval levici, a teď budeme jenom čekat, jestli nakonec nezahltí sám sebe, že tím, jak narůstá, tak kanibalizuje už vlastně jenom potenciální koaliční partnery. Takže když dostane ty potenciální koaliční partnery pod 5%, což může být ČSSD, KSČM, což může být vlastně i přísaha, tak vlastně, když tam zůstane sám z SPD, tak mu to nemusí vyjít. To ještě neznamená, že ho ten Zeman jakoby nepověří sestavení vlády, ale bude to mít složitější, takže on vlastně bude, jeho úspěch bude přeznamenávat jeho případný neúspěch. To bych si přál, že takovej ideální scénář těchto voleb. Jinak samozřejmě on ty volby zřejmě vyhraje, ale že to není úplně definitivní. Já bych jenom poprosila teďka Josefa, kdyby nám trošku mohl popsat se znalostí toho, co se odehrává na těch sociálních sítích. Mirek tady začal dobře tím, jak teda vypadá typický volič Andreje Babiše. Kdybychom projeli ty hlavní spolky a kdyby znám, tak trochu byste nám mohl říct, jak vypadá typický volič Pirstanu, nebo teda Pirátu a Stanu zvlášť, jak vypadá typický volič Spolu, jak vypadá typický volič, řekněme, ještě Šlachty, což může být pořád u lidí zajímavé, a Okamury. Ale já myslím, že mi možná spíš pomůže Jakub. Jo? No oba dva, oba dva znáte výborně sociální sítě, tak jenom, aby jsme tady dali tohle know-how. Jedna věc je samozřejmě to prostor těch sociálních sítí, druhá věc je pak ten jako reálný prostor, protože že ty sociální sítě nepokrývají Dá se z toho trochu přečíst ten profil, jo? Dá a nedá, jo. Jako v těch sociálních sítích je strašně hezky vidět, jaký typ té tonality volí. Že Andrej Babiš, který má velkou část té svojí prezentace postavený na tom audiovizuálním obsahu,
ať už jsou to fotky nebo to jeho Čau lidi, tak je vidět, že ten klíčový bod, který on tam má, jako když tak mě do toho skáky a doplňuje, je, že on se vlastně snaží představit těm voličům, jako že je pan kdokoliv. Jo, to on volí... Strejda. Kdokoliv, i třeba Strejda, jo, ale že volí přesně ty stylizace, že je jeden z vás, ale zároveň se umí oblíct na setkání s ministrem, pohrát si s pejskem a být v tričku, jo. A ta jeho komunikace vlastně docela textová, je docela úsporná, on si to všechno potom odehraje v tom Čau lidi. A je vidět, že jako tam ty lidi přemýšlejí nad tím, aby byl kýmkoliv, jo. Oproti tomu ta výrazná komunikace, kterou volí Tomio Okamura, a zase mluvím o tom prostředí sociálních sítí, je, že on komunikuje hlavně skrz ty takzvané internetové meme, to znamená nějaký obrázek se silným, s nějakým heslem. Nevím, být multikulturalistou je jako věřit, že můžeme dát všechna zvířata do jedné klece, jo? To tam byl jako jeho slova. A to je zase jiný typ komunikace, který, a to je i v datech jako sociologických vidět, že jeho voliči mají jako tu silnou pozici názorovou, která je opozitní, ale silně opozitní proti většině, antivaxerský přístup, antiunijní přístup a tak dále. A on jim nabízí v té komunikaci možnost se s ním identifikovat. Tam funguje ta role toho lídra vlastně naprosto skvěle. A tím, že zazdílíte ten status, tak dáte najevo, že tohle je i vaše pozice. To jsou strašně silné komunikace. Jakoby, když tak do toho... Jako... Chceš do toho jako postupit? Vstupuj, nebo jsem mu doplnit. Neříkejte mi, pokračujte. U Šlachty, což je další člověk, který má strašně silnou tu komunikační linku, je dobře vidět, že on komunikuje v zásadě jenom tři věci. Že je silný fyzicky, jo, že je schopný prostě sportovního výkonu a prakticky nikdy není ve obleku. A že se dostane do parlamentu, to je ta druhá linka, pořád dává najevo, že ty výzkumy mu dávají. A že všechny zavře. A že všechny zavře, přesně tak. Petr Fiala je zvláštní v té komunikaci, protože on je strašně... On i kdyby měl na sobě plavky, tak si k ním vezme sako. On je prostě profesor do morku kosti a musím se přiznat, že na mě jeho vizuální prezentace působí jako nejvíc rozpačitě, protože je strašně složitá. Což jako vlastně ale souvisí s tím, že on se snaží oslovit lidi, dejme tomu jako vzdělanější, přemýšlivější, takže může si dovolit psát jako další statusy. Ivan Bartoš, to já jdu po těch lídrech teda, nikoliv, no, jasně, a to vrátím k těm, já jsem se připravoval na ty lídry. To je o lídrech. Ivan Bartoš vypadá, že má staršího brata Víta Rakušana, a to tak jako na všech fotkách prakticky, jako, tam ta vtisknutí tý dvojce je velmi silný. Ale nakonec je tam vidět, že to, co mu funguje na jeho fanoušky nejvíc, je ten Ivan Bartoš starý s tou harmonikou, když říká puste nás na ně. Jo, jakoby ta komunikace, komunikovat Ivana Bartoše jako lídra v saku, který bude v Unii dojednávat rozpočet, je v podstatě podle mého názoru spíš kontraproduktivní. Myslím si, že to, co očekávají ty voliči, je Ivan Bartoš s harmonikou, který říká puste nás na ně a nechte Víta Rakušana dojednat rozpočet. Jo. A to je asi ten průnik, který já tam vidím v těch sociálních sítích, v té komunikaci. Jakoby teď je to tvoje. No, jasně. Tohle strašně souvisí s tím, co znamená v životě značka. Takže máte nějaký značky aut třeba. Jo? Takže dlouho platilo, že Volvo je nejbezpečnější auto na světě. V nějakých těch kreštech jste. Takže kdo měl Volvo, tak říkal, já jsem teda ten, co dobře pečuje o svou rodinu, prostě kupuju to nejkvalitnější. Víte všichni, jak funguje, když má někdo bavoráka, třeba černýho, tak prostě to je nějaký signál, co je zač, to zřejmě bude nějaký gauner, že jo, který jezdí rychle a nedodržuje předpisy. I v Německu platí, že architekt nemůže mít ani Mercedes, ani bavoráka, tyhle lidi měli vždycky Volvo, Saaby, můžou mít Audinu dneska, když s těma severským autem je to zvláštní. Takže takhle fungují značky. Stejně tak fungují značky oblečení. Jo, proč ženský mají kabelky Prada za 50 tisíc? No protože někam vejde, člověk vidí tu kabelku, nebo Louis Vuitton, že ono to má ty svoje kódy takový, vizuální myslím, a člověk hned vidí, ano, tak ta holka buď je tak úspěšná manažerka, že si ji koupila, nebo je tak hezká, že si ji vyšukala, nebo jí je tak zajímavá, že jí to někdo koupil, čili má nějakého bohatého přítele, prostě patří do nějaké společenské vrstvy. A takže vlastně takhle člověk přijde a má něco na sobě, nebo v ruce, nebo z něčeho vystoupí a místo toho, aby složitě říkal, já jsem ten a ten, dokázal jsem to a to, tak vlastně to ta značka udělá za něj.
Velice dobrý příklad, jak fungovaly značky, byly volby mezi knížetem a Milošem Zemanem, kdy každý, kdo měl tu placku toho knížete, tak říkal, já jsem vlastně taky patřím mezi takový ty lepší lidi, takovou trošku aristokrat, že vzdělaný Václav Havel jsem taky trochu prostě, protože vlastně to je to, co ten kníže přines, k čemu, proč ho ty lidi volili, protože on byl jeho kancléř, tak se to vlastně takhle pokračovalo, bylo tam ten, to veltmanství prostě, že se zná se všem, ale samozřejmě byla tam i ta aristokracie, určitá noblesa, kultura ducha. Takže tohle je to, co dělají značky. A teďko, no, ty jsi tady mluvil o tom, jak oni postupují na těch sítích, ale pojďme se na to podívat, co jsou za značky. Okamura má jedinou značku. Značka je nepustíme sem žádný migranty, tečka. Jo? Všichni kolem toho chodili tak jako různě. Takže Babiš jednou řekl, že vlastně 10 000 nějakých přistěhovalců by tady klidně ty továrny pojali. Nepochybně by měl pravdu, když dneska vidíme, jak je v prdeli stavební průmysl, kdy když jestli někdo z vás zkoušel něco opravovat, tak prostě na to zapomeňte, protože tady nejsou ty dělníci. V gastru chybějí lidi a tak dále a tak dále. Kdyby tady nebyli ty migranti, co už tu jsou, tak já nevím, kdo by řídil ty taxíky a ty Ubry, to už bychom ani nemohli jezdit těma autama. Takže ten kolem toho takhle, Topka ta samozřejmě dlouho hájila, prostě kdo je prostě proti tomuhle, tak je vlastně rasista. A kdo řekne, že muslimové je něco špatného, teď to není pravda, v 16. století prostě za Osmanské říše to bylo daleko tolerantnější než křižácké země. Nemluvě prostě o tom, když tam byli ve svatý zemi křižácký státy, tak ty tam všechny povraždili, kdežto Židi si normálně žili prostě v těch arabských zemích. Akorát platili zvláštní daň a tak dále. Všechno tohle to mudrování, všichni takhle mudrovali. A každý, kdo jako říkal, no je to takový trošku divný, ne, s tím Mohamedem, jako má to tady být, všichni říkají, prosím tě, vole, to je proti listině práv a svobod, takhle nemluv, nikam nepiš, nikde nic takového neříkej. A tudíž se všechny tyhle ty informa, jo, a ještě kdo říkal jako nějaký no-go zóny, že jsou ve Francii, prosím tě, já jsem tam byl, ale tam je úplně všechno v pořádku, jako ty se normálně vzdělávají ve Švédsku, ale všichni jsou tam zaměstnaní, všechno je v pohodě. A všichni, kdo říkali nějaký pochybnosti, tak to mohli říkat akorát na nějakých parlamentních listech, sputnikách a na těchhle těch prostě raptorech a podivných prostě kanálech. A tím ty klasický média ztratili tu věrohodnost, protože v téhle věci lhali. Protože ono se ukázalo, že opravdu je s tím problém ve Francii, ukázalo, že se je s tím problém ve Švédsku a tak dál. Takže já, když se ptám nějakých svých kamarádů někde z toho karlovarského kraje, prostě proč bylo SPD, oni říkají, hele, on byl první, který v době ještě, když to bylo zakázané, a všichni říkali, islám tady nechceme, ty jsi nějaký rasista, fašista, že tohle to jako tady řekneš. On byl první, který to říkal, čili on má jediný sdělení, takže to je, Okamura je značka, žádný migranty tu nechcem, tečka. To dělá tenhle ta značka. Volvo říká, já jsem nejbezpečnější, já se starám o svou rodinu, jezdím bezpečným autě, nejsem žádný blázen, co jezdí v bavoráku, já jsem solidní. A Okamura říká, žádný migranti tady nebudou, tečka. Z toho důvodu, i když vylezou například Realisti, kteří měli na kampaň 60 milionů od nám známé finanční skupiny a měli perfektně vypracovaný program na základě všech těch průzkumů, co lidi chtějí. Říkali úplně to též, co říká Babiš, co Okamura, ale byli takovej Babiš bez fabrik vlastně a když člověk něco chce, no tak jde spíš za kovářem a jde za kovaříčkem. Takže čemu volit politologa Robejška, který vypadá, že do něj takhle cvrkneš a spadne, který říká, nepustím žádné migranty, tátovi flintu do ruky, jo. Měli byl vol, tátovi flintu do ruky. Když vidíš Okamuru, ten ukazuje, jak boxuje. Tak mu to věří. Přežil děcák prostě, no, jo. Takže tomu to věříš a tak dál. Takže Okamura má tenhle ten image. To je značka Okamura, to dají lidi najevo, co volej Okamuru. Daleko vtipnější bude, řeknu, co je značka Babiš. Značka Babiš je, že to tady bude fungovat. A tady se dostaneme zřejmě do velkého střetu, protože prostě Mirek Polánek to líčí jako, že polorozpadlý stát, nic se nepovedlo a tak dál. Ale já se dívám na nějaký průzkumy a tady lidi jsou nejspokojenější za posledních 30 let. To byl průzkum SCAC, myslím, nebo Sanepu, se podíváš. To bylo asi předtím. Máme nejnižší nezaměstnanost v Evropě, takže žádná nějaká bída tady zjevně není.
Nějaký věci asi taky fungují. Teď se zavedla bankovní identita. Zjistil jsem, že skutečně se můžu přihlásit prostě přes nějaký e-government klíč. On to sice teda udělal Zdeněk Zajíček z ODSky, ale to už nikdo neví. Vidí, že někdo něco tady funguje. Takže já mám pocit, že běžný člověk vůbec nemá... Jo a by the way, covidovou krizí jsme prošli tak, že skutečně tady nedošlo k nějakým, že by se tady pokládali prostě masově nějaký firmy. Aspoň já ty informace nemám. Naopak říkám, že v tom gastru nejsou lidi, nejsou zaměstnanci. To znamená, můj náhled, když se dívám nezávisle a nejsem v tom pravicovém bajasu, je ten, že lidi si myslí, že prostě ten Babiš to nějakým způsobem řídí. Lenka Schillerová má křížek, píše básně, dobře, ale nevypadá, že by kradla. Píše docela na to, že no, nebudu to komentovat. Píše básně asi jako ministryně financí. Nicméně, nevypadá to, že by kradla. Vypadá, že je prostě zbojená. Čili Babiš pro ty lidi představuje tu známku, tu značku, je to nějak funkční. Oni samozřejmě vědějí, že ty dotace na to Čapí hnízdo byly nějakým způsobem vohlí. Jenže oni, každý ve svém kraji, v okrese, zná spoustu takových golfových hřišť, co byly za tyhle evropské prachy opraveny jako nějaká přírodní rezervace a tamhle nějaká památka je z toho penziona. Oni si říkají, teď vlastně z těch evropských peněz kradou úplně všichni, ale oni furt ukazují jenom na něj, říkají Čapí hnízdo, těch čapáků jsou tady desítky tisíc. A jim je podezřelý, že oni prostě řvou na něj. Takže kdo furt tohle zvedá, ten tomu dělá strašně medvědí službu, protože oni zase ty lidi tak hloupí nejsou na těch vesnicích. To je prostě ten základní problém. Čili to je Babiš a pak už jenom velice krátce. Petr Fiala dneska tvoří značku a musím říct, že ta komunikace spolu, teda já jsem si říkal, tak teda to dopadne, ale musím říct, že ve finále je to vlastně dělaný celkem dobře, protože on dělá tu značku takovýho toho nejmenšího zla. Jo. Když si člověk říká, no tak ty, jestli mám volit mezi dredařem a zmrzlinářem a tady prostě tímhletím chlapíkem, no tak ten chlápek vypadá, že něčemu rozumí, když to byl rektor. Asi bude taky slušný, nevypadá, že by to byl nějaký kmotr nebo tunelář, takže pojďme to asi dát jemu. Ten důvod, proč koalice spolu roste, není, že by ta kampaň byla nějak prostě extrémně dobře dělaná, ale že prostě lidi od těch Pirátů se přesouvají k topce. Tady proběhl nesmírně zajímavý proces, kdy po té kauze Ferry různí levičáci z deníku Referendum a z Alarmu říkali, tyjo, teď ta topka, koalice spolu přijde o 5%, jo, to je prostě zabije. Topka vyrostla o 2%, protože prostě spousta lidí říkali, sakra, ty vole, tohle začíná být nějaký ostrý. A když ta sekce Pirátů z Evropského parlamentu, to znamená, to je Gregorová, že jo, chceš prcat, jo, potom kolega Peksa teďkon má jeden dobrý nápad za druhým. To znamená, tyhle lidi vůbec v té kampani Pirátů, kterou já jsem dělal, nebyli. To se tam vůbec nevyskytovalo, celá tahle ta záležitost, to oni bohužel nasáli z toho Evropského parlamentu. Kdyby se tam nedostali, tak by ani s těmihle nápadama nikdo z nich nepřicházel. Jo. A nereprezentuje to program té koalice, tohle prostě Piráti nemají. Akorát, že prostě se to tam nějakým způsobem takhle mediálně vyhypovalo, to znamená, lidi si říkají, no tak, mladý člověk si říká, no tak Piráty, hele, tyhle, začal by nějaký, ale takovou bych volil, no tak tu topku, že jo, protože furt ten kníže se tam občas objeví, Pekarová taky někdy občas řekne souvislou větu, to znamená, tímhle způsobem ta koalice spolu roste, protože je tam prostě ten odliv prostě od Pirátů někam směrem prostě k té topce. No. To je jeho image. No a image Bartoše byla, já jsem ten, co má na tričku černou vlajku, my jsme Piráti. A na základě toho v kampani 2017 ty lidi hrdě rozdávali volební noviny Pirátů, protože měli černou vlajku, takže když šla kolem holka ze školy, tak neviděla nějakého blbečka, co rozdává nějaký politický straně něco a jako asi dělá kariéru, nebo musí, fotr mu to nařídil, jo, protože normální mladý člověk, proč by rozdával volební letáky politický strany. Ale viděla kluka, co rozdává letáky, kde je černá vlajka a bylo to sexy.
V téhle kampani oni potlačili logo Pirátů, žádná vlajka už tam není, místo ní je kolečko, místo starostů je čtvereček, ale starostové nikdy žádný image neměli, to znamená, ty ani nemohli jako o něj přijít. A tím pádem se z toho stala taková amorfní spojitost něčeho, kde vlastně už to nemá ani tu progresivistickou nebo tu progresivní značku, kterou ty Piráti měli, ale ani žádnou novou, protože ten pokus o to udělat jako státoprávní značka, jako já jsem příští premiér, takže já už teď se scházím s velvyslancem a tohle, no to k tomu nejde. On ten člověk musí ještě trošku nějak jako dozrát. My přeci jenom máme takovou představu, že ten premiér by měl být jako dospělej chlap, jo, a řeknu to teda blbě, ale prostě s dredama jako to úplně nevypadá, jo, byť Ivan je velice inteligentní, přátelský, komunikativní, mám ho rád, ale myslím si, že ten archetyp toho premiéra ještě prostě trošku vypadá jinak, jo. Nejsme v Rakousku. To znamená, my musíme se podle mého dívat na to, jak ty strany fungují jako značka, když já někomu říkám, volím tohodle. Když říkám Okamoru, říkám jednu větu, když říkám Babiše, říkám, všichni jsou úplně, všichni stejně, všichni kradou, nebo takhle, tady aspoň nějak to bude fungovat. Když říkám tohle, říkám tohle. Mluvil jsem dlouho, ale tohle to je naprosto klíčový k pochopení toho, co se děje, celý si to omezit na ten svět značek. To, co říkal teď Jakub, je samozřejmě pravda. Já bych možná to řekl jinak, jinak bych to akcentoval, dodal bych nějaké historiky z natáčení, všechny ty lidi znám velice dobře. To je právě bída té politiky, jako jo. Že se redukovala na tento marketingový pohled, kdo jako je schopen prodat větší lež a větší mýtus. A kdo je prostě v tom úspěšnější, a teď se bavme o tom, kdo to dělá líp a kdo má lepší značku, tak prostě nakonec vyhrává, tak to je pro mě je to soumrak politiky a proto taky nemůžou vyrůstí lídři. Tam žádní lídři ani v tomto prostředí nevyrostou. To jsou marketingové produkty, produkty a nejlepší prodavači prostě nějakých iluzí. A to, co my čekáme od toho lídra, já jsem to naznačil už na začátku, že vlastně, a řekl to i pan Šlerka, že vlastně ta doba negeneruje ty lídry, tak se podívejme, koho generuje mimo tuhle republiku. Marketingový produkt Macron. To je přece totálně prázdná nádoba, jako svým způsobem. A půjdu dál, jo. A když jsem říkal, že kdybych měl takhle tu pistoli u hlavy a rozhodoval se mezi Donaldem a Hillary a Donaldem a Bidenem, tak bych v obou případech se zaťatými zuby prostě zvolil toho Trumpa, nebo volil. A mám to úplně stejně i s tím Spolu. Všem říkám a píšu to i na těch sítích, proč nad tím tak přemýšlíte, to ani nečtěte programy. Řekněte si, o co tady jde v těch volbách. Vlastně říkám, a ty si řekněte, jasně, no, jestli jste trochu liberálnější, volte tamhle Bartoše, jestli jste trochu konzervativnější, tak to hoďte tomu Spolu, zatněte zuby, dejte si dva panáky, zavřete oči, myslete na Anglii a hoďte jim to tam. Protože já to vidím zase, kdybych úplně se dostal z toho marketingu pryč, do čeho se řítíme, že nemáme nezaměstnanost, když tady ty lidi uměle držíme na té zaměstnanosti prostě už rok. Že nemáme to zadlužení, které ty bereš jako regiono, to vlastně funguje. Všechno to, co ti lidi jsou jako spokojení, to dostali z dluhu, pro Boha. To dostali z dluhu, který bude muset někdo zaplatit. Takže když se podívám na tu ekonomickou dimenzi toho problému a abstrahuji od toho marketingu, který nakonec vítězí, jo, to je jako bohužel, proto se mi to nelíbí, tak se vytratila se i ta ekonomická témata. Protože ti lidi už nechtějí slyšet to. Le Bon, nebo kdo to napsal, že lid chce být ozářen prostě těmi iluzemi, protože každý, kdo jim řekne pravdu, tak vlastně na toho se, já to řekl, já to neumím přesně citovat, ten je vlastně štve. To znamená, jak můžou říkat pravdu, když ti lidi chtějí slyšet tu lež. A ta lež jim v podstatě lahodí. A jestli ten má, a vrátím se ještě Petrovi Fialovi. Podařila se jedna věc, kterou si ty ani já nedoufal, že značka Spolu se etablovala. Jo, to je víc, než jsem čekal. Značka Spolu se etablovala. Mají to jedno klíčové slovo, to je změna, které je teda úplně jako prázdné, ale mají tam jako jakýsi symbol změna. Ti, kteří chtějí změnu, protože jako si říkají, už toho bylo dost, jako, no tak mají vlastně důvod, proč je volit, nemá se no to číst ty programy. Mm.
Petr Fiala, a já jsem s ním o tom měl možnost několikrát mluvit, furt mu někdo říkal, co má dělat. Na jeho projevech bylo přesně poznat, kdy mu napsali, teď se usměj, teď zvedni ruku, teď buď jako přísnější a tak dál. V jakési fázi se v něm něco zlomilo, protože cítil, jak to je, jakoby, že to není on, že to je trochu jako falešné a říkal mi, teď už jsem sám za sebe. Když jsem viděl kdy se to stalo zhruba? Zpátky, měsíce, možná nějaký týdny, ono to není vidět hned, jo. Začal jako já jsem sám za sebe, což mu jakoby fandím, to je správně, protože on opravdu si k těm plavkám vezme to sako a ať prostě je rozčepířený a má modernější brýle a modernější sako, tak pořád to je profesor, pořád to je seriózní, slušný člověk, kterého já si tam přeju, i kdyby nebyl jakoby z ODS. Já si tam někoho takového po těch volbách přeju, protože tahle země to fakt potřebuje. Jestli to bude nebo nebude, to je vis major. Nicméně, když jsem viděl ten projev, já mu to i psal dokonce na Twitter, jsou věci, které on v sobě prostě nemá a mě to ani nevadí, protože já nečekám od toho nového lídra, že bude entertainer a že bude se dívat přes tu čtečku, tak aby nebylo poznat, že to čte, že prostě i ty gesta, i ta intonace a i ty přechody budou důvěryhodnější, ale přesto ten projev byl velmi dobrý. Je to výrazně lepší, než já mi Fiala před rokem, před dvěma. To znamená, kdybych jako měl to nějak uzavřít s těmi lídry, a já už jsem to naznačil v tom úvodu, jo, já teďka nechci žádný marketingový produkt, já ta země fakt potřebuje a proto jsme říkali, my jsme v krizi. Jako ať si pojmenujeme jakoukoliv oblast, nejenom rozpočtovou a finanční a ekonomickou a politickou, ale i morální, tak jsme v krizi. A my potřebujeme toho lídra. A mě ta klidná síla, to byla jistě lidovecká klidná síla, toho Petra Fialy, a úplně abstrahuju od toho, z jaké politické strany, mně připadá ze všech těch kandidátů, kteří se nabízejí ti presumptivní premiéři, jako nejvhodnější. Pokud tam nebude nějaká hra Miloše Zemana, nebude tam shadow presumptive prime minister, někdo úplně zvenku v nějaké splácané úřednické vládě. Což docela dobře v případové situaci může být, to přijde jeho den, jo, protože to si s tím bude moct hrát. Takže já si přeju, aby vyhrálo spolu, aby dalo dohromady aspoň 101 hlasů s těmi Piráty, bude ta pětikoalice hrozná, už trojkoalice je strašná, pětikoalice bude hrozná, na Slovensku vydržela rok a půl ta Radičová, tak nějak, jo, ale pořádně to připadá lepší, začít s nějakou změnou, začít vybírat tu zatáčku, než rozdávat ty peníze na dluh, aby ti lidi byli spokojeni, to je ta tvoje spokojenost, jo? To, ti lidi jsou spokojeni, protože tady to, ty všechny peníze jsou rozdaný. Jako, jo? A není pravda, že se nezavírají podniky. A není pravda, že nejsou ohrožené malé střední podniky a ti živnostníci někdy. No prostě to není pravda. A řídíme se do energetické krize. Až bude příští rok stát elektřina o 100% víc. Až ty přepravní náklady a všechny ty suroviny, jak se to tady hrne, to jsou 10, 50, 100% materiály. No tak to dopadne samozřejmě až do ceny potravin a úplně do všeho. Jasně, ale oni a to asi to nevidí, víš, nikdo... Tu emoci. Teď já říkám, že ho to trochu abstrahuju, protože se nechají nakoupit, protože jako je to jednoduché heslo je pro ně příjemnější, než aby někdo vysvětloval makroekonomickou situaci České republiky. To znamená, mně chybělo ODS jakoby jednoduché sdělení o té ekonomické situaci. Ono tam je, ale já jsem chtěl prostě jednu větu a na závěr tu větu přibiju tu Babišovu hlavu na vrata prostě, to je celý. Já nic jiného nechci slyšet. Super. Tak, děkuji všem. Je prostor pro vaše otázky, takže začneme hned tady, kdybyste se vždycky představili, řekli, koho se ptáte. Mikrofony, já myslím, že to ale umluvíme bez mikrofonu i tady klidně. Ono se kvůli vysílání. Kvůli vysílání budeme. Zkuste mluvit, třeba to funguje. Jo, aha. Super, dobře. Moje jméno je Martin Pangrác a chtěl bych se zeptat vás všech a nejdřív ten svůj dotaz lehce uvedu. Já jsem pravicový volič tradičně, nejčastěji jsem volil ODS, ale dneska už vlastně nemám stranu, který bych mohl jakoby, která by vyjadřovala prostě moje zájmy. Naštěstí mám asi rok a půl aspoň tiskovinu, která vyjadřuje moje pocity, zájmy, názory, který úplně jsem z ní nadšený, a to je Echo 24. Děkujeme. Odhlásil jsem Reflex, který je čím dál tím hroznější z mého pohledu. Děkujeme.
A takže jsem rád, že Echo 24 tady pořádá tyhle ty diskuze. Moje velký téma, který se zabývám, a až budu v důchodu, o tom napíšu knihu, jsou evropské dotace, které si myslím, že nejenom devastují tržní prostředí všude v Evropě a samozřejmě v těch zemích přijímajících o to víc, jako Česká republika, ale podle mě devastují i politické prostředí, protože vlastně napříč politickýma stranama existuje jakoby jeden zájem té politické třídy, a to je dostat co nejvíc dotací do České republiky a mít co největší takzvanou absorpci. Jo, to znamená, jak správně opozice buší do jakýkoliv vlády, ať je to Babišova na jiná, že neefektivně utrácí peníze, že zadlužuje ten stát. Jakmile přijde na evropské dotace, které jsou úplně to samé, ještě neefektivnější, zadlužují nás všechny ještě společně se všema ostatníma zeměma, tak tahle diskuze vůbec neprobíhá, ale je to diskuze typu my nevyčerpáme všech 100%, Babiši, zaber, ať prostě máme 100%, že kvůli tobě bychom mohli mít třeba jenom 90. A já si myslím, že tohleto devastuje ty strany na všech úrovních, protože už od starostů to začíná prostě, že ten systém, když se mi nelíbí, je špatný, nemorální, neefektivní, prostě jinak to nejde. Jestli chci být znova zvolený, musím čerpat, ať už národní dotace, nejlíp ty evropský, protože to nejsou vlastně ničí peníze, to jsem já jako vlastně získal, vybojoval, dostal, to se nekrátí s žádnýma dalšíma výdajema v rozpočtu. Takže já si myslím, že ty politické strany napříč spektrem jsou prostě prolezlí těma čerpačema. Bohužel i ODS, takže když si přečtu jejich program, to je program Národní fronty v dnešním jazyce. Já jsem tam našel akorát 2% na obranu, 13% státních úředníků dolů a třetí věc, kterou teď nevím, ale je to vlastně, je to o ničem úplně. Takže já přesto, že můj hlas propadne, budu prostě volit, a protože tam je spousta šílených lidí, soukromníky, Trikoloru, Svobodný, a jinak doufám, že buď mezi nima, anebo mezi čtenářema Echo se najdou budoucí političtí lídři nové pravice v České republice. A otázka je? Tak se vás si ptal evropské dotace, jestli to je jenom nějaká moje chiméra, nebo jestli si myslíte, no, že jakoby devastují, vlastně zabíjejí ty lídry na všech úrovních. Já začnu třeba. Já vám sdělím sladké tajemství, což tady ještě možná jsme na to nepřišli. V Evropské unii žádný kapitalismus není. Tím začnu. Teď nemyslím takové to laissez-faire, úplně tradiční pojetí liberálního kapitalismu, ale myslím tím, že ten veřejný sektor už totálně pohltil ten soukromý, a i ten soukromý už dneska bez dotací neumí fungovat. Za mnou sem tam přijde někdo s nějakým projektem, říkám, bezvadný projekt. Teď mi to jako ukáže, říká, počkej, to má nějaký vnitřní výnosový procento, to má nějakou návratnost. Říká, no počkej, to bez dotací vůbec nejde. To úplně se všichni zbláznili. Dotace v mé vládě, když jsem nastoupil, bylo sprosté slovo, nicméně bohužel už jsem byli v tom rozjetém vlaku a já jsem jim říkal, a nepodařilo se nám to, jsem říkal, 50% těch dotací je dopředu alokováno chybně. Na něco jiného, na co bychom to alokovali my. Z těch 50% zbývajících se musíme pokusit, aby se rozkradlo jenom polovina. Aby aspoň čtvrtina z těch dotací šla efektivně na to, na co bychom ty peníze dali i my, kdybychom neměli ty osy programovací a tyhle ty šílenosti. Nemyslím si, že se nám to podařilo. Je to prostě nemožné tomu zabránit, to korumpuje to prostředí, ať už jakoby finančně, anebo morálně. Totálně to deformuje jakýkoliv segment toho trhu, jakýkoliv segment. To znamená, vyhrávají dravější, šikovnější, méně potřební a ti, kteří si to umí zařídit. To je jed, je to droga návyková, z které se budeme velmi těžce dostávat a odvykačka bude nesmírně tvrdá. A proto, když se tady bavíme, jak je nám dobře, tak pořád jsme ještě jakoby čistými čerpači těch dotací, pořád ještě jakoby dostáváme víc, než co tam ze svých vlastních peněz platíme, jasně. Takže to pořád opticky vypadá, že se máme báječně, každý rok dosypeme do toho rozpočtu nějakých plusových 130, 150 nebo já nevím kolik miliard, takže máme se jakoby dobře. Nicméně je to totálně devastační a společně s těmi novými ideologiemi,
těm lidem někdo musí říct, že to skončí a že budou chudší, že prostě se budou mít hůř a nikdo nemá odvahu jim to říkat, ale je to naprostá pravda. To mi na té kampani chybí, někdo to na to mohl postavit. Nicméně ono by bylo to B od těch lidí, tak vystupem z Evropské unie. A my nemáme alternativu, bohužel, k té Evropské unii. Takže je to docela fatalistický postoj z mé strany. S dotacema naprosto souhlasím. Je to natolik šílené, že už si nikdo nedovede představit, že by bez toho mohl fungovat. A ten stát, který má být redukovaný, tak aby měl někdo tu sílu, že ten stát zredukuje ty agendy, tak ta Evropská unie přes ty evropský prachy mu to totálně rozmetá. A ještě úplně na závěr, nemyslím si, přestože ty lidi dobře znám z těch tří stran, které jste jmenoval, já vám doporučuji, abyste udělal totéž, co já, protože mám podobné pocity a zavřel ty oči, myslel na tu Anglii a hodil to tam tomu Fialovi. Jestli to neuděláte, tak se nic nezmění, tady aspoň nějaká naděje na změnu. Určitě. Já se obávám, že budeme muset končit za chviličku, tak ale přece jenom jedna věc, která mě hrozně vrtá hlavou už delší dobu a tato debata hrozně zajímavá jí ilustrovala. Vy jste se vlastně všichni shodli na tom, že jako není žádný téma, jo, v té předvolební kampani. A já si nemůžu zbavit dojmu, že existuje jedno téma, o kterém se nemluví z nějakého zvláštního sociálně psychologického důvodu. Jo? V psychologii se tomu říká potlačení. To téma je prostě potlačený. Jo? A to je prostě covid. Jo? My, ať se nám to líbí nebo nelíbí, tak tady žijeme už skoro 2 roky jaksi ve stavu, který nemá s normalitou nic společného, který se prohnal jako vichřice celou společností, poznamenal ekonomiku, poznamenal vzdělávání, poznamenal způsob, jak lidi žijou a nechal za sebou 30 tisíc mrtvých, jo, který jaksi jsou skuteční, který nejsou žádný fake news nebo vymyšlený nebo něco takového, jsou to skuteční mrtví lidi v hrobech a za normálních okolností by se to těžko jaksi přičítalo jedné vládě nebo jednomu premiérovi, protože těch důvodů samozřejmě, proč ta pandemie vznikla, proč někde byla horší, někde lehčí, může být celá řada, až na to, že prostě on v té první vlně té pandemie prostě řekl, my jsme best in COVID a je to naše zásluha a to jsem teda já, co jsem pro vás udělal. Takže když někdo může jaksi se přihlásit takto ke svým zásluhám, tak nemůže dost dobře popřít, že nějak souvisí s tím i těch 30 tisíc mrtvých. A to je to, co ty, Mirku, říkáš o té jaksi hlavě přibitý, jaksi na bránu. To je podle mýho názoru ten důvod. A to už ponechávám stranou, že se taky, což se dovíme teprve postupně a za nějakou dobu, že se taky zhaslo nad zákonem o veřejných zakázkách a to, co se dělo zejména v těch prvních měsících, to mělo taky následky na životech a na druhou stranu prostě někteří lidé z toho úžasně zbohatli. No. Michale, to máš naprostou pravdu, já ti na to s dovolením odpovím, proč to tam není a proč je to vytěsnění. Protože vlastně po celý ten rok a půl se mu nikdo nedokázal vlastně moc postavit. A ve strachu, aby to nešlo za tou opozicí, vlastně ho nikdy pořádně nekritizovali. Nikdy do něho nešli, nikdy nebyl napadený lockdown pořádně, nikdy nebyla napadená ta naše cesta a přístupu k tomu. Nebyla tady strana, která by říkala, dělejme to jinak, prostě. A já myslím, že oni z toho všichni cítí trochu kocovinu, když jsem se s těma lídrama těch stran bavila. Piráti i ty obě dvě koalice vědí, že velká část jejich voličů byla strašně nespokojená se zavřením škol,
se zavřením obchodu. V případě toho Prstanu je to přes 80%, u té druhé koalice 69%. Ale oni ví, že fakticky taky selhali. Selhali s ním a jediný fakticky, kdo to tady jel, byl ten Okamura. Proto taky v jednu chvíli vystřelil na 15%. A poté, co covid ustoupil, tak ty voliči se mu vrátili k Babišovi. Já to cítím stejně jako ty, ale to vysvětlení fakt nemám jiný. Mirku? Covid vlastně téma není. Dneska se bavíme o post-covid recovery. Jo? Dneska se bavíme, jak se ze všech těch sraček prostě dostat. A Babiš je citlivý na dvě věci a nikdo je nehraje, protože jsou obě chucpe. I když na sítích to normálně jede. Za prvé, ty jsi zabil 30 tisíc lidí, takže to nikdo nejede a je to opravdu chucpe. A ta druhá věc je jeho rodina. Na to on je extrémně citlivý a asi je dobře, že to nikdo nehraje. A potom samozřejmě to, že ho zavřou. To jsou tři témata, z kterých on má nějaký bobky. A to, teď už nikomu ani nevadí, že máme obviněného premiéra, teďka ho po třetí obžalujou a tak dál. Už to nikoho vůbec nezajímá, už to zaniká prostě jakoby v tom ruchu všech těch věcí. Je to docela, bych řekl, anomální, že máme premiéra, který je obviněný. A u toho covidu má pravdu Lenka v tom, že všichni mají trochu máslo na hlavě. Já jsem schopen odpustit řadu chyb, kterou jako udělali, ale to, že on do toho, a vím to od těch lidí z té vlády, že on do toho vstupoval, naprosto neorganicky. Do všeho. Že vlastně to bral jako šéf Zache, řekl, že za to vezme politickou odpovědnost, chvástal se na bledu teď opakovaně, že jsme zase bez ten covid. Jo. Je to blbý téma, tam je těch 30 tisíc mrtvých. Jako, jo. A takže je to docela nepříjemné. No a ty ostatní, s ním se jako špatně bojuje, protože ideově a programově není s čím. A hrát anti-Babiše jenom přes jeho kauzy a otevírat, když se podívá, jak vypadá ta Bečva. Kauza Bečva, nedohraná, a teď já to nechci jako úplně jako rozšiřovat tu diskuzi. Jako teď já nevím, jestli to není 80% nebo 90% úplně jedno. Tam to má docela zásadní pochybení a teď můžeme jenom spekulovat, jestli na pokyn nebo bez pokynu. A to jsou věci, které už ti lidi opravdu, a on to řekl Jakub, úplně na placato, na brutus, kdy popsal jakoby ty nejjednoduchý narrativy, které vlastně vytvářejí ten dojem a tu kampaň a ten pocit těch lidí, že o ten pocit jde. A v tomto smyslu se bojím, že to prostě není téma. Hele, počkej, ty jako použil slovo chucpe, jo, ale oni jsou to fakticky Babišovi mrtví. Můžu jenom jako rychlou reakci. Tam je jako problém. Jo. Je to, těch 30 tisíc mrtvých je buď to jako hodně, protože ten Babiš se choval jako špatně. A ty opatření, které byly přijímané, prostě byly špatně. A v tom případě, kdyby se uzavíral ještě jako míň, tak ta opozice, vlastně, kterou jste tady Lenko představoval, jakože byla proti tomu a tak by zabila ještě víc lidí. Josefe, můžu do toho... Já jsem nepochopil tenhle ten argument. Ne, můžu do toho vstoupit. Existuje... Ještě budu pak krátce pokračovat. Ale tenhle argument to ne, já myslím, že právě, že takhle nestojí. Jo. To není pro a proti. Že byste souhlasit s lockdownem a tak dále. Ne. Jo? Existuje krásný žebříček, který se jmenuje Bloomberg Resilience Index. Nejhorší a nejlepší místa, kde být během covidu. My jsme jedno z nejhorších míst. Země, který hodně zavírali, mají velmi často i nejvíc mrtvejch. Je to paradox. Nebylo to o tom, že se zavírá, bylo to o tom, že se nějak ty věci manažují. Takhle se to velmi často, jak to říkáte, vydává třeba i v českých médiích. Tak to prostě není. Jo. Švédsko má necelou polovinu těch mrtvých. Necelou polovinu. Jo. Jsou země, které měly zavřené školy 8 týdnů, třeba Francouzi, který v některých chvílích neměli výrazně tvrdší lockdown než my a mají prostě třetinu těch mrtvých přepočtu. Jenže problém je v tom, co říkáte. Problém je, že to, co dělala ta česká politika v tom indexu, je, že si hodila takovouhle sinusoidu z jednoho extrému do druhého. To Švédsko se ustálilo někde na... Jasně, ale počítají se výsledky. Pardon. Ano, To Švédsko se ustálilo někde kolem té 60. A táhlo to strašně dlouhou dobu. A restrikce, které platily ve Švédsku, v určitých okamžicích z našeho pohledu vypadaly
naprosto šíleně. Problém Babišovy vlády byl ten, že ona byla reaktivní na ty nálady. Jako vždycky, ale je za to zodpovědná. A to má Michal naprostou pravdu. Ale problém té opozice byl, že byla úplně stejně reaktivní. To jsem řekla na začátku. To znamená, ona v tom jede s ním. Opozice nemá šance vykoupat Babiše v covidu, protože v tom jede s ním. A vedla s ním závod o to, kdo bude populističtější. Tam byla nulová, naprosto nulová práce opozice, jakožto lídr. Který je připraven. To je ale fakt na samostatnou, jo, na samostatnou debatu. Že jinak je to blábol, jo? Prostě takhle to nefunguje. Hele, zajímavá debata. Odpověď Michalovi, proč ta opozice to úplně nehraje. Nemůže to hrát. Hele, skvělá debata. Musíme končit. Děkuju všem. Bylo to velmi zajímavý, vyčerpávající. Doufám, že vás to bavilo. Omlouvám se, že nebylo víc ještě prostoru pro otázky, ale čas je nějak limitovaný. Děkuji Mirkovi Topolánkovi. Děkuji Josefovi Šlerkovi. A Jakubovi Horákovi. Děkuji vám za pozornost. Díky moc a těšíme se příště. Někdy po volbách. Děkujeme tě, Lenko. Bude co to rozebírat. Děkuji. Děkuji, že to streamovalo, jo. To zase bude průser.